Ladík pije. Tady jaký to je? Je maska, nebo mě nemůže. Já se myslím, že může začít akce. Sešli jsme si. Se, vole, běž se točí, vole. Tyjo, co to je za uchyláky tady všude? To snad ne. Ježiš, oni přijeli taky. Ježiš, čau. Počkejte. Čau. Ty jo, co ty je? Nevím, že Tony Hook vyhrál. Hej, Tony. Cože? Hej, pokoukej. Ukáž. Jaká stání. Já jsem skákal celou dobu, já jsem skákal. Mě už trošku stojí. Co je za gang? Těžko říct. Čau. Čau. Já nevím, to jsou otázky, jak bych si řekl. Já myslím, že znamená. To jsou otázky na tělo tohle. Tak jak je spojím z hlavy. On nekouká na motorku, on kouká na ty mňamky tam kouká. Mám to srdce, kde se nejde? Sáni mu na to. Kdyby to patřilo. Sleduje ten kluk. Ten traktor, ten si je určitě sprinta. Ty jo, pěkně předý děčky. Jazdár! No koho my tady nepotkáme? Tak kde jste? Jde do přírody. Chceš něco ukrást, víš? Já koukám, co bych mohl. Žele. Tu mě nazdár. Čau. To už jste dneska. Ježi, čau, Lín. Čau. Hele, tam jsou taky. Já jsem jak doma. Já jsem tady taky. Hele, my jsme v té dništi, ty ne? Pane, běžte s tím sem, tady přinesím. Klučem to. Budík ty jsi vždy. 6.30. Pěkný baní si dva. Ty jo. Mňam. Je to mňam. Nechte si kluci. Nejlepší fanoušek. Pady, fandí. Dobře. Dobře. Give me here.
Je píská, hrabe. Takový fum, jak mu to žuje. Ne, vůbec ne. Myslíš, že jde naplno, nebo dáš ti šanci tomu tak. Fajn byl Macbuck. Ke mně mě volal, ať ho zavolám. To mi to někoho připomnělo, ty závodňáky. To je dobrý, člověka by jim nosil pivo ještě. Zítro. To je budoucnost. Čí? Moje? Nebo tvoje? No život. Počkej, a pak je třeba točit, jak to je v domů. To je hodničský rad. Nebylo to hodničský rad. Byl to hodničský rad. Tak hezka, když nám to jelo.
To je show, to je show! Značky a tanky.